Holole, já jsem Vexen a podle mě stejně jako já, ani vy jste nečekali, že se uslyšíme v takhle krátkém rozmezí. No a dneska to bude asi tier list na Artovo druhé album, no a já to nebudu kecávat. Enjoy! Začneme prvním trackem na albu Therapist, 1000 slov. Na YouTube má neuvěřitelných 3,2 milionu zhlédnutí, což na to jako jak jsem to vnímal, když to vydal, tak fúha, je to bomba. Je to taková decentně lepší songa, vibe je dost dobrý, mega miluju text, ten si zrovna velmi dobře pamatuju, jeden z mála, a videoklip je takovej, no, přeplácený, ale za mě jinak songa v chillu. Hvězdy. No jako dokud nezačal zpívat, tak vibe byl docela solidní, ne? Jako, ono to není špatný, ale tuhle písničku bych spíš nezmiňoval než jo. Text je text, nějak revoluční není a je tam, protože tam prostě bejt má. K videoklipám vám nic neřeknu, protože žádnej není. Nech nás žít, krásných 72 milionů zhlédnutí. Track je plný ohodnocení 8 z 10, ale jako zaslouženě. Track a text vás v kombinaci se solidním videoklipem rozhodně bude bavit. S-tier ze mě určitě zasloužený a tenhle track bych vám určitě doporučil přidávat do playlistu jako jeden z mála. Druhý S-tier hned po sobě. Je mi fajn s necelými 20 miliony zhlédnutím. Je mi fajn je určitě 100% pozitivní song na tomhle albu ve smyslu, že není nějakým způsobem jako emo. Takový jako storytime bych chtěl ještě sem říct. Jednou jsem chtěl na Artu v koncert a tátovi jsem pustil tohle. No tak si asi představte, jak asi reagoval na to, co poslouchám v té době. Ty vole, S-tier po třetí prodáno. Jako to tu hraju bravko nebo co, že tu máme jako S-tier streak, že už je na trojce. Track s dalšími krásnými osmičkami. Mortal Kombat je fakt moje srdcovka. Pro mě to je netradiční text, který jsem mu ale jako povedl za mě. Vibe dobře sedí k textu a jak už jsem říkal, mám rád světýlka. Ty ale ve videoklipu jako samozřejmě nenajdeme. Ale je tam hodně barev a to se mi prostě líbí a pojímo tak si myslím, že to jsou světýlka, takže prostě velmi nice, solidní. Dru, no tak k tomu asi říkat nic nebudu. To se prostě nepovedlo, no. Protože GG, S-tier streak byl prolomen. California Dreaming. Nechápu, jak může mít pod 1 milion views na YouTube. Doopravdy jen o kousek se nedostal do S-tieru, protože já vlastně nevím. Protože tam asi nemůžu dát každou písničku. Vibe je badass, ještě víc badass textem. Je to dost nadprůměrný A-tier, ale mám tady takový jako problém. Nevím, jestli je tam videoklip, ale pokud to je fakt videoklip, tak jako asi dost dobré jako i doko. Takový netradiční, ale mě se dost líbil. Oheň. Dost freestyle track. Pokud je to vážně freestyle, tak je to úžasný, protože jako to je bomba. Bylo by to zaslouženě osmička. Vibe je lehce horší, tím ale nechci vůbec pochybňovat kvalitu, ale prostě musím dát asi 7. A videoklip je tam, takže spokojenost, jako nevím, videoklip je takovej, je tam prostě no, aby tam prostě nebyl jenom animovaný obrázek. Na pořád, necelých 10 milionů views je crazy, ale můj šálek kávy to nikdy nebude. Tenhle track je dost dobrý, řekl bych, že je podobný Voodoo, ale není to rozhodně stejná kvalita. Řekl bych, že tohle je trošku horší, videoklip ale bych jako vyzdvihnul naopak oproti Voodoo. Je takovej netradiční, jiný prostě takovej zajímavější, ale tak. Nech nás žít. Krásných 7,2 milionů zhlédnutí. Track je plný hodnocení 8 z 10, ale jako zasloužených. Track vás... Kurva, někdo zazvonil do prdela. Nech nás žít. Krásných 7,2 milionů zhlédnutí. Track je plný hodnocení 8 z 10, ale jako zaslouženě. Track vás... Track a tomu...